Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Čaute lidi, vítejte u 19. partu Let's Play na hru Mafie 1. Takže jsem tady po dlouhé době a teď máme za úkol zabít Serge Morella. Spíš ho teda teď pronásledovat, kam pojede, anebo ho rovnou zabít, uvidíme. Já vám musím říct jednu věc, jak jsem dlouho nenatáčel, tak se mi potom stejskalo, i když vlastně jako teď vám musím říct pravdu, protože já jsem se už pokoušel natočit 19. part. Jako ten part jsem už jsem tohle prostě jednou natáčel. Natáčel jsem to ve středu před Velikonocema a to jsem byl fakt hrozně ukecanej. A ten part to byl asi nejlepší part ze všech, co jsem kdy udělal. Hlavně kvůli tomu tím, jak jsem dlouho nenatáčel, tak prostě to bylo lepší. Prostě jsem byl ukecaný, mluvil jsem o hodně věcech. Jenomže teď. Jo, ještě teda doplním, co se s tím stalo, s tím souborem. Ten soubor se poškodil a je prostě rozbitý a nefunguje, prostě je to KO, prostě ho nemůžu zpracovat a nemůžu dát na internet. Takže hold, teda teď to natáčím znova, tak uvidíme. Já nevím, co jsem všechno řekl tam a nevím, bojím se to asi určitě říct tady, abych se potom neřekl, tyjo Sergio, jeď. Tam jsem měl skvělý hlášky, úplně bylo to super, ten 19. tam ten part, ten první pokus o to natočení, protože tam mě ani jednou nezabili a byl to asi nejlepší part, co jsem kdy udělal prostě. Jenom kvůli těm hláškám to bylo taky úplně super. No to je jedno, pokusím se, aby ten part byl ještě lepší než tamten, což uvidíme, jestli se povede, protože tahle hra mi tak často padá.
A už tolik nebourám, tak je to super, doufám, že to nezakřiknu. A pane policajte, promiňte, ne, protože jede po nás policejní auto. Tak se to pokusíme nějak udělat jinak. Jinak jedeme asi nejhorším autem v celý mafii, protože tohle auto je nejpomalejší. A no, kromě Bolta. A je taky nejhorší, nejvíce mi nelíbí a hlavně těžko se s ním dohání ten Morello. Tak doufám, že mi ta hra dneska nespadne, ona mi posledně spadla, já jsem myslel, že ten počítač rozmlátím, jako neudělal bych to samozřejmě, že jo, ale prostě jen tak myslím to tak metaforicky, no ne metaforicky, obrazně. No myslel jsem, že s něčím fláknu, protože tak dobrý part a já jsem ho tak zmrvil, nebo spíš ten počítač to zmrvil, že prostě to spadlo. A očekávám, že to za chvíli spadne znova, takže s tím budu muset něco udělat, prostě ta mafie asi nějakou tu dobu možná nebude, když to bude také často padat. Jinak. Snad to zvládneme dneska jako. Ale minule to fungovalo docela dobře, jo. Paní policajti, pardon, doufám, že si mě nevšimnete. No, to si děláš srandu, ne? Jeď, auto, jeď. Dobrý. Už jsem se lek, že to nezvládneme, počkej, ale ne, ještě on ujíždí v dálce, počkej Sergio. Čekej, kámo, čekej. Už vidím, za chvíli jsem za tebou. Senky v patách, tak super. Bastard se štěstím, snad to projde a nespadne to, prosím, ať to nespadne. Snad to zvládnem. Hopla, co čumíte? Zapte toho bastarda, co jede za mnou! Ten měl silný řeči, tyjo. Dobrý, čím se krčím. Počkej, pardon, musím tě zabít, kámo. Tyjo, takový, tak vylez, bastarde. A jak to schytal? Co jsi říkal? Já teda doufám, že se to dneska nebude sekat jen tak, jako. Počkat. Yeah, dneska to asi nezvládnem. Jako minule to bylo skvělý úplně, že jo? Ne, tak já to, dneska to nedám prostě, dneska to nedám. Já držím špatně čudlíky, aha, tak proto mi to nejde. Tak. Já jsem to posledně. O kurva, čím to mačkám? Mně to vůbec dneska nejde. Hlavně se to laguje. Doufám, že se vám to nelaguje. Čím to může být, že to dneska je tak podělaný? Tak to je jedno, uvidíme, zvládnem to snad. Jo, tam ještě jeden, koukám. Tak sem, pojď, kámo. Dobrý, v pohodě, je dole. Tak si pozbíráme náboje. Takže zatím si brokovnici, že jo? Dále se vezmu Tomsne pak ke mně. Dále si vezmeme, o, to je Vajzlu, on měl jenom 49 nábojů, on už asi to hodně na mě vystřílel. No to je jedno, uvidíme. Vždycky jsem tuhle misi teda dělal tak, že jsem, prohráme mrtvolu, Cold Detective speciál, dobrý. Vždycky jsem to dělal, že jsem tady vzal tohle auto a odjel jsem s ním, prostě jsem to celý projel, ale dneska to asi děláme tak, že bych to prošel, že bych je vyzabíjal trochu. A já si musím vypnout zvuky, ne dobrý, jenom stlumím. Tak jo, zkusíme to nějak udělat. Tak, tady by někde měli vyjet, ano. Tak je vyzabijíme, přejedeme je, pojď kámo, a bude po tobě. Tak, hezky si to zaprkneme tady. Myslím si, že tady má někdo brkovnici, tak se budeme muset schovat. Tak, netrefil mě. Pojď kámo. Ahoj, on je jela. Dobrý. Tak, dobrý, mám ho. Už jsem se lek. Chce to Tomsna, inventář. A dáme si Tomsna. Tomsne, pojď sem. Dobrý. Tak, teď už můžeme jít. Já to dneska fakt asi podělám, posledně mi to šlo krásně, jo. Ale dneska, bojím se, že mě zabijou. Tak. Tady seš, kámo, tak pojď hezky, pojď k noze. Jo, tam je další, pojď. Tak, a seš dole, dobrý. Takže, otočíme se trochu sem. A tady by měl být ještě nějaký. Tamhle běží nějaký. To snad sem dáme. No jo, pojď.
Co to je? Jo, dobrý. Ten půjde. Ten je rychlý. Tady ještě nahoře měl být nějaký, myslím. Tak se za ním zajdem. On asi možná už sešel. No, nevím. Uvidíme. Já, počkej. To určitě. Tak jo. Kde seš? Ou. To je odkud? Je takhle schovaný. On vždycky... Bejvá vždycky tady v tom okýnku, takže právě jsem se lek. Počkej, kámo, počkej. Kámo, čekej. Tak už jsem se lek, že to nedám. Tak, tyjo, dneska fakt, tyjo... snad to dáme, no. Ale dneska mi to nějak nejde. Poslední mi to šlo líp. No, minule to celkově bylo asi lepší, nevím. No, uvidíme, snad se to nebude dneska tolik lagovat. Takhle on vždycky tady byl, takže to bylo prostě... No, sejmul jsem ho ze spoda, no, a teď tady ještě někdo střílel někde. Tamhle nahoře, tak to se pokusíme sejmout. Tak, pojď. Na takovou dálku asi nesejmem. Co? Trefíme tě? Ne, netrefíme ho, je moc daleko. No, to je jedno, tak se pokusíme jinak, no. Musíme je nudy. Tyjo, máme 36 života, tak to by nemuselo být zas tak marný. I když posledně jsem jich měl asi v tuhle chvíli víc, ale tak to je jedno, to nějak zvládnem. To nějak zvládnem, já to vezmu tady zadem, abych tady... Kde je? Kde je? Nikoho nevidím. Kdo po mně jde? Kdo tady? Ne, tady nikdo, tak kdo po mně jde? Asi nikdo. Ne, tady to vezmu tady takhle, protože tady na mě někdo vyleze, určitě. Pojď, hezky. Tě sundám. Tak, dobrý, seš dole. Ty hajzle. Teď jsi mě malem zabil, tyjo. Ty kráso. Šmejde, tyjo. Víš, jak jsem se, tyjo, teď jsem se tak lek. No dobrý, tak pokračujem dál. Já dneska teda nemám moc dobrou náladu, ale to je jedno, pokusím se to udělat co nejlepší. Ne, je to možná už na mě poznat, já jsem fakt minule, tím jak jsem měl hodně času, hlavně já za chvíli budu hodíčget, takže proto to dělám narychlo. Takže hlavně nejsem ukecaný, protože já jsem se fakt vykecal v minulém partu, protože já jsem tady kecal pořád, nonstop jsem kecal, ale tamhle stejně nějaké z brokovnicí, oni mají oba brokovnici, to je v háji. No, čekaj. Tak pojď kámo, půjdeš dolů, hezky k zemi půjdeš, je ti to jasný. Tak, dělej to mi, nabíj moc dlouho. Tak, jdeš k zemi, je ti to jasný. Ty kráso, on jim to není jasný, tak vezmu něco líp ovladatelného, což je tohle zbraň, já nevím, co to je za zbraň. No, nabíj rychle, Tome. Taky nás neoddělají, máme 26, jo, dobrý, tak je to dobrý, už jsem to ani nemusel říkat. Tome, to si děláš srandu, že to budu ještě taky nabět tak a často. Tak, dobrý, spadl k zemi. Tak to je super, tak jsme na tom asi líp než minule. Kdo po nás jde, kdo po nás nejde, doufám. A jinak v minulém, jo, už jsem se chtěl lek. Ty padni radši. Prosím tě, ti dám jenom spávačku. Počkej, on ještě přežil. To hezky, půjdeš dolů. To se mi tady vždycky líbilo. No, nabij si, Tome. Dobrý. Mně se vždycky tady líbilo tohle autíčko, to bylo úplně super vždycky, to jsem si vždycky vzal. Okej, okay, pick up, pěkný. Tak, jelej, startuj. Super, a projedeme se, ne? Tak, jedeme na projížďku. Tak, projedeme se, sejmeme někoho, tamhle toho sejmeme. Pojď. Dobrý, jednou jsme sejmuli a jedeme si pro dalšího. Tak jo, tohle jsem se v minulém partu ani nedělal, to bylo super teda. Tak jo, tak dokud nám nezničí pneumatiky, tak to bude docela super. Tak, kde je další? Ne, máme 14 života, ne. Tak to musíme jít zpátky, aby nás nezabili přes auto. Dobrý, tak to pojedeme jinam. Zpátky, stáhneme se zpátky.
Hezky sem. Dobrý. Zdrhneme ven. Je to, co mi tady líbilo, to jsem takhle zkoušel minule, takhle jít. A tady se dá jít ven normálně, to jsem se taky divil. A to je jedno. Takže jdeme zpátky. Ještě tady jedna věc, kterou jsem ukazoval i minule. O čemž vy nevíte, protože ten soubor je poškozený a mám takový pocit, že dneska se to taky nepovede, protože si to na konci spadne, tak já fakt jo, já šlehnu s natáčením tyho Mafie jedničky. Tady, tohle jsem chlap. Tak, lehni. Co děláš? Buď ticho. Minule jsem tady běhal s jedním životem. V této části jsem měl už jeden život a nemohl jsem najít nikde lékárničku. A já jsem zjistil, kde je. Ona je tady totiž. A to jsme našli minule až ke konci někdy. Takže máme tady teď lékárničku, máme 64 životů, což je super. A minule jsem šel se sniperem proti... Co máme? Thompson máme. No tak Thompson vyhodíme, že jo. Vezmeme si brokovnici a přehodíme se to taky na tohle zbraň. Minule jsem tady běhal s jedním životem a... jo, pozabíjal jsem tady půlku toho a teď jsem si teda radši tu lékárničku už vzal. Takhle jsem vzal zdrej. 34? Já si zase srandu. To neznamená, že když jsem měl minulý jeden život, že ho musím mít i teď. Hajzli. Padni. Já jsem zapomněl na to, že to tady je, já jsem je posledně vyzabíjel. Tak padni k zemi, musím tě trefit. Mám pocit, že už spadnul, tak super, tak jsem se dotkl mikrofonu pusu, tak se omlouvám. Máme dál ještě jeden. Pojď, padni. Tak já si takhle jenom proběhnu. Proběhnu si jenom. Hezky. Padej. K zemi. Tak. Šmejde. Hezky si padni k zemi. Tak, hezky, sejmu tě. Dolu pojď. Pojď dolu. Jo, tak to nevím, jestli dáme. Pojď dolů. Sejmul jsem ho. Tak teď ještě musíme sejmout ještě někoho. Musíme sejmout toho jednoho chlapka tady. Ale máme to, tak je to super. Tohle z tu zbraň chci potom zpátky. Ale kvěčka, tak si musíme naběhnout, kde je tam ten. Kde seš? On bude někde schovaný tady. No vůbec nevím, bojím se. Ne, on mě zabil. Ne, tak jedem znova. Tak teď už to vyzabíme trochu rychlejš, takže sorry kámo, lehneš k zemi. Takže máme 99 životů, tak to snad dáme. Tak, takže jak vidíte, tak dneska jsem to bez jednoho zabití nedal a zabijou mě dneska, vidíte to, protože... No, zabili mě spíš, už takhle jsem to chtěl říct. Vidíte, takhle jsem měl minule, prostě jsem šel, takhle si to vystřílím ještě trochu a jelo to tak, že jsem prostě běžel. Pozor. Tak, dělej, padni. No, minule jsem prostě dělal to, že jsem sem vjel a jednoduše jsem to tady vystřílil, ale jelikož jsem levej dneska, tak prostě to nedám. To je jedno. Aspoň něco, aspoň to nahrajem, takže aspoň bude sranda. Tak to projedeme rychle. Auto. No, jako nový, super. Tak to si ho tady přeparkujeme, připravíme si ho na potom. A... No, uvidíme prostě. Rychle, startuj, dobrý. Jenom abychom s ním mohli zdrhnout, víte? A nebo aby nepřekážel potom v úniku, v únikové cestě. Tak dobrý, zaparkujeme hezky takhle. Dobrý. Tak, letíme dál. Vezmeme opět náklaďáček. Pojď, nastup jako řidič. Ne, musíme z druhé strany asi. Jo. Tak jo, dobrý. Takže, já doufám, že to dneska nebudu natáčet zase hodinu, protože minule jsem to natáčel 3/4 hodiny. Docela jsem si s tím vyhrál, no ale štve mě to, víte, jak mě to štve. Asi nevíte, co? Padněte k zemi, hajzlové. Aha, tak to se nepovedlo, vypadni. Couvej, kámo. Tak jo, to se nepovedlo. Takže, budeme muset vystoupit asi. Zdrhej, Tome, douky po hlavě. Zdrhej. A ono jich je tady 10. Ne, 3 jsou tady.
tak dneska, jo, v pohodě, už jsem měl v kalotech neděláno, že to nezvládnem. Takže dej nám pumpovací brokovnici, ty nevím, taky dej pumpovací brokovnici, to, dej mi, ne, počkej, čím elkem. Tak, dobrý, to zvládnem, to bude v pohodě, to úplně v pohodě, nás nezabijou dneska, to bude úplně v klidu. Tak, tady by kdo být snad neměl. Počkej, tebe chci brokovnice, no tak já si tady položím na chvíli. Dobrý, tamhle vidíte, teď tady v tomhle okně, jak to, tak to bylo. Tak to má být, takhle. Tak pojď hezky dolů. Dobrý. A tady má být ještě tohle sen, ano. Co po mě střílíš? Počkej, to mi říkej, že jsi mě trefil. To fajn, jsme bez tom snu. Vezmu si hezky naší brokovnici. A potom si jmem ještě tam toho, nahoře. Tam musíme si jmout odsud. Já jsem ho minule odsud trefil, takže snad se mi to povede i teď. Tak uvidíme. Tak, teď už mě snad nezabijou. Jakože štve mě, že mě zabili, protože že prostě jsem se jim to minule nepovedlo dneska, jo? Už po mě jde. Jestli si otočí, já se tak leknu. Říkal jsi něco? Já jsem nekřičel, doufám. Jo, tak jsem se lek. Já jsem říkal, jestli se otočí, já se tak leknu. A já jsem se tak lek. No to je jedno. Běžíme dál radši. Jo, nikde nemluvte o tom, že jsem takhle křičel, jo. Tak, po mně teď půjde nějaký ten nahoře, takže na to si musíme připravit. Na to si vezmu Colta. A hezky se přikrčíme a jdeme po něm. Tak pojď hezky, pojď. Do čeho to střílem? Tak rychle sem, rychle přeběhni. Dobrý. Přeběhneme si to hezky sem. On je sejmul. On mě trefil. Tak hezky, tak sejmul já tebe. Dobrý, už se dá trefit pocit. Už je to v pohodě. Dobrý, je dole. Ještě ten druhej. Tak pojď. Já bych řekl, že Colt je asi nejlepší. Colt, co mám, tak je nejlepší v celý mafii, protože bych řekl, že je asi nejpřesnější, že se z něj nejlíp střílí prostě. Že prostě se tolik. No dobrý, už to pojde. No ale už. Kde je? Tam je po mě někdo, ne? To je kdo? Ten tady ještě nebyl snad? Tyjo. On jim došel náboje snad, ne? Tak. Teď už snad po mě nikdo nepůjde. Já se bojím, že po mě někdo ještě půjde určitě. Dobrý. Tady ještě někdo určitě bude. Tak Colt, doufám, že nějaký náboje v tom budou. A já jsem podělaný, já už chci běžet zpátky. Aby po mě už nikdo nešel. Tyjo, to je pozice, tyjo, lehni si aspoň pořádně. Ukaž, máš tady nějakou zbraň? Máš. Super. To se hodí. A my to proběhneme zadem tady. Tyjo, mohl jsem to zrychlit, ale tak jsem si řekl, že když už mi to začalo docela jít, jako v uvozovkách, tak by to mohlo být v pohodě. Tak, počkej. Mohl bych si vzít pumpovací brokovnici a nabít si. Dobrý, tak teď budeme hezky v poklidu. A budeme připraveni na to šmejďa. Hezky dolů, pojď. Tak, hezky dolů. On je tady zabukovaný nebo co? Není. Tyjo, když se ho trefil tolik. Jo, on je tady za mnou ještě jeden. Tyjo, jsem se lek. Ale on 44. To v pohodě. Cože, on si leží také jen tak vezky, jo, tohle tam zabetonovali, no to super, tyjo, sluší ti to, kámo. Ale my musíme běžet. Vezme si nějaký náboj, nic nenalezeno, dobrý, jdeme dál. Takže tady zase proběhneme hezky zahrádkou. Tady jsem chodil vždycky jakože
Od začátku, co jsem hrál i po první Mafii, tak jsem to procházel právě tudy, protože ono tam je asi bych řekl víc ozbrojenců, tady když to budete procházet, hlavně to takový nebezpečný. Jo, a jinak v tamhle té části, jak jsme šli teď za den, tak vepředu, kdybychom šli, tak tam se bude odehrávat taky jedna mise. Takže na to se těšte, to ještě jestli budu natáčet, jestli se to povede, jestli mi to nebude padat, tak tam budu natáčet, no. Tak tam bude jedna mise prostě. Co tady skáčeš, tyjo? Ty kaskadéry, stejně spadneš, ty taky spadneš. Ne, dělej. Padni. Tak, dělej. To si děláš stranu, tak jedem takhle. Dobrý, super. Tak, povedlo se to. Nazdar, kámo. No, dobrý, tebe nechám asi. Vezmeme si pumpovací brokovnici, opět. Vždycky si ji nabijem. Když by to bylo v pohodě. Dobrý, ještě tvojí. Tak, super. A jo, neboj. Budeš v pohodě. Tak, super. Už můžeme jít s autem. Opět máme 44 života, což je super. Tak už tam jenom jdem přejet tam ty dva. A už by se to mohlo povíc a mohli bychom se dostat ke konci. To by bylo úplně nejlepší asi. Tak se tady rozjedem, sejmem tamhle toho šmejda. Co? Máš strach ze smrti? Co? Dobrý. Počkej! Jaký přežil? Jak to, že přežil? Odstřelovač. To je zvláštní, to se divím, já jsem myslel, že jsme ho zabili. Tak, to tady bude muset nějak teda projet. No, to nevím, jak uděláme teda. Ale ještě nemáme píchlou pneumatiku snad. Ale divím se, že teda přežili. Já myslel, že už jsem je zabil. Tak jo, tak to tady otočíme. Pojď, zabijem tě. Jo, on je tady. Já si říkám to, kde je. Tak to tu otočíme. On tady nás čeká. Odsud tam jo, předem takhle. Tak super, tak těžké otočíme jednou. Aspoň si to projedeme, já jsem tady, mě to stejně zajímalo, co tady vypadá. Tak, dobrý, no je to tady pořád stejný, no tady jsme už byli. Tady nám vypadalo pár nábojů a trochu krve. A my to musíme projet. Jo, já už možná vím, odkud nás střílí. To je tady, podle mě tady odsud z téhle budovy. Asi, že tam jsme ho sejmuli, myslím. Jakože to, víte, kde to myslím. Jeď. Dobrý, v pohodě, auto nevybouchne. Je zcela v pořádku a teď se na nás nesmí vykašlat. Pojď, jdem. Dobrý, v pohodě. Tady to zaparkujeme. Jako nový. Tak, super. No, trošku. Zaprášený a nějakého odředníka tam bude, ale nějaké v pohodě. Takže... Pšt, pojďte ticho, teď musíme být ticha. To se povedlo, dobrý. Teď si tady vezmeme lékárničku. No, 93, to není špatný. A tuhle zbraň si ještě vezmeme. Tak, a rychle běžíme sem. A hledáme, koho jsme nezabili. Jo, on přežil tamhle ten. Tak ho jdem zabít. On je v pohodě. Skrčíme se hezky. Jdeme. Tak, to se povede teď. Jo, dobrý, je dole. Tak, tamhle ten... Počkej, jak to, že... Když jsme je zabili, ne? Počkej, když jsme je zabili? Když už byli mrtví? Takže by se rozpevnuli takhle, jo? To je divný. Jsem myslel, že jsme právě oddělali oba dva. No, jsou mrtví, ne? Jo, oni tam běhají, jo. No tak oni se respawnuli, jo. To jsou šmejdi. Tak ho odděláme, pojď. Tak oni se respawnou takhle šmejdi. Dobrý. Tak, pojď, hezky dolů. Dobrý, je mrtvej. Ještě tamhle to musíme oddělat. To se nám povede. Pojď. Dolů hezky. Dobrý, je dole. Super. Pojď ještě.
ještě tě doděláme, dobrý. Takže je to super, takže to máme hotový. Nabijeme hezky. Vezmeme si od tohle z toho zbraň. Thompson, ten je lepší Thompson, Thompson. Ale počkat, já vyhodím pumpovačku, protože pumpovačku nemusím. Tu dáme backspace, dobrý. A vezmeme tohle tu a teď si to přehodíme na Thompson, takový složitý, víte. Dobrý, tak si vezmeme teď od toho, toho druhého tady, ještě. Tak ten taky má Thompson. A jdeme na další krok, což je tady, co? Ne, tak to musíme nabít. Tak, dobrý. Jo, 93 života, to není špatný, protože já jsem měl jeden život až v té části tady právě někde. Jsem, nevím, nějak tak. Takže musíme přehodit výhybky. Tady tuhle to musíme přehodit. Což je tak správně, jakoby, že to jede takhle. Takhle by to mělo jet teď, jo. A takhle je to dobře. No a ještě tady, jestli to je dobře, musíme zjistit. Uvidíme. Tak a tady je to dobře. Támhle do toho, jo. Tak to, tak na to jdem. Tak jo. Blíží se to ke konci a nevím, jak dlouho natáčím, já jsem si nekoukal na hodinky, takže možná to bude trochu delší díl, no. Tak, jeď hezky. No dobrý, nic se nestane, když do toho střelíme, i když je to benzín, nebo něco takového. Tak, hezky si jdeme vedle toho. Hej, zabilo by mě to, kdybych si před to stoupnul. To zkusíme. Ne, nebudem to asi zkoušet, to asi nestíhneme hlavně. To je nemožný. I když. Ne, nebudem to zkoušet. Tak, teď by měl být klip. Jo, už to teče. Wow. To se ti nepovedlo, eh? Nevím, o co se to snažíš, parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zapal si v prdeli. Sem se nedostaneš, magore, rozumíš? Mě si kátkej! Hej! Slyšíš? Tak jo, jdeme ho zabít. Fajn, takže, ale oheň, to je hezký ohýnek, spalil by nás, to si nejsem jistý, a pojď kámo, tebe sejmem. Hele, ty jsi mě střelil, jak to, že jsi mě trefil, hele, oheň, spalil by nás, ne, nespalil, no, tak je to v pohodě. Tak jo, hezky to teď pomaličku vystřílíme, tady by měl být už někdo, co, je tady někdo, jo, tamhle. Paní k zemi, hajzla a klaň se mi, počkej. A zdrhej. Dobrý, v pohodě. Dobrý, tady to dobrý. Dobrý, jsem všude hasičáky, jo, k čemu? Počkej, tady by měl být, ještě. Super. Do you speak English? No tím bych se moc nachlubil, že jsi junior. Tak dobrý. Jo, on je tady sám už asi. No to je v pohodě. Tak pojď hezky. A počkám se, až mu dojdou náboje asi. Co, hajzle? Jdeš po mě? Pojď. Dobrý, tady nikdo není, dobrý. Pojď hezky, ne? Pojď do mě. Co, pojď. Pojď hezky, no pojď. Budeš si muset nabít za chvíli, co? Hezky si nabít, jo. On už si nabil, jo. Jsi zabil, brácho. Pojď hezky, pojď, je to dáš. Dobrý. Vrak si dosadil baru, můžeš naskývit Lukase Bertoneho, ale a když k němu už také dojdete, tak se stane tohle. Šťastný bastarde.
To je všechno, co mu řekneš? No to není možný. Oho, tady takový skrčený malej. Já se znovu Thompsona, jo, kámo? Oh, už stejně nebudeš potřebovat asi. No. Takhle skrčenej, no vždycky ses tak vyvyšoval, já jsem ti to říkal už ve škole na střední, ty on. Jsi byl truhlář, vody jak živat, jo. Ne, nebudu mluvit blbosti. Já musím říct jenom jednu věc, já se bojím, že to fakt spadne, takže já udělám taky menší opatření, aby to nespadlo. To, že si to teď stopnu a za chvíli se vrátím, jo. Takže počkejte si chvíli, jo. Tak, jsem zpátky. Já jsem si to fakt musel uložit, protože já bych se fakt bál, že by mi to spadlo a při nejhorším prostě bych to natočil od téhle částky, kdyby to za chvíli spadlo. Ono to určitě spadne. A nevím, proč pořád říkám, že to bude padat. Pokusím se, aby to nespadlo. A zní to pořád debilně. Jo, mě napadlo, jestli tady není někde lékárnička, ona by tady mohla být. Já bych jako, neříkám, že bych potřeboval, ale tak vždycky je lepší mít tu lékárničku. Já jsem to tady nikdy nějak neprohlížel. Ale jinak jako, když bych měl porovnat ještě teda Mafii jedničku s dvojkou. Tady by to mohlo, jo, je tady, dobrý. Já jsem věděl, že tady někde bude, to je super, jsem šťastný. Jako když si to porovnáte ještě, to se mě tak jen tak napadlo teď. Jo, kanadská whisky, hustý. Tak když takhle vejdete sem, tak kdybyste tady byli v Mafii dvojce, vyšli do nějaký takovýhle místnosti, tak tady máte prostě milion věcí, milion detailů a tady je vidět prostě, jak je Mafie jednička se dělala fakt už dávno, tak tady máte jenom kamna a nic jinýho. Ale zase nechci na ní nadávat, jako je superová, jako úžasná. Jenom jsem si vzpomněl nedávno na Mafii dvojku a že bych na ní mohl brzo už natáčet, tak až pokusím se co nejrychleji dotočit Mafii jedničku a začít natáčet Mafii dvojku. Jako na ní se už moc těším. A jako hlavně to kvůli tomu, že Mafie dvojka si myslím, že se bude líp natáčet kvůli tomu, že co jsem chtěl říct. Asi kvůli tomu, že zdrhej kámo, zdrhej, tam jsou nějaký chlapy. No kvůli tomu, že to doběží hra a do mě zabít. Do mě, oni mě chtějí zabít. Chtějí mě vidět mrtvýho. Počkej, odkud po mně jdou? Tady nový už nejsou ostřelovači, ne? Padni k zemi a klaň se mi. Ne, to je blbá hláška. Padni k zemi. Nech mě žít. Já vám nic neudělal, já jsem zabil jenom vašeho šéfa. A nebylo to nic osobního. Dobrý, já zdrhej. Zdrhej, dokud to jde. V pohodě. Tak mě napadlo, já bych to možná prošel, ale mě tak napadlo, že bych to mohl projít jakože tady. Dobrý, rychle. Rozhlídneme se, tady někdo není. Není tady někdo, dobrý, v pohodě. Tak si tady ještě nabereme pár nabů. Mě napadlo, že by se dalo zdrhnout možná tudy, hele. Jestli to půjde, tak tudy půjdem. Hele, šlo by to možná, ne? Nastoupit si jako řidič a jet tudy. Co? Šlo by to? Jako můžeme to zkusit, ne? Tak jedem, zkusíme to tudy. Uvidíme. Někde by to tady mohlo jít, ne? Jo! Je! Super! Jde to! Cool, já jsem to nečekal, že to půjde. Doufám, že to teď nespadne, prosím, ať to nepadá. Jo, super! Hej, hustý, jsem šťastnej, že to prošlo. Efektnička, vrak se do Salieho baru, můžeš naškívit Lucase Bertoneho. To je super, ale musíme tady, wow, přibrzdit, jsou tady policajti. Dobrý den, paní policajti, zrovna jsme nikoho nezabili, pokud to chcete vědět. A mě tak napadlo, že bych mohl udělat jednu věc, a to vyhodit všechny zbraně, co mám, nebo aspoň většinu. To už stejně nebudeme potřebovat. Takže vyhodíme určitě ten Springfield. Backspace, super. A máme prázdní ruce, jsme slušní občani. A to je super. Jinak, dámy a pánové, mám pro vás takovou... nemám pro vás nic. Jak jsem tak vylezl právě z toho, víte, těma dveřma. Tak já jsem to nikdy nevěděl, mě to nikdy nenapadlo, kým projít. Až právě dneska jsem si řekl, tyjo, to by mohlo jít. Tak jsem šel, ale jakože...
Já to vždycky prolízal všechno zpátky, mě tam vždycky buď zabili nebo něco, takže jsem se bál, ale tak to se je cool, že to prostě prošlo. Tak je to super, tak jsem rád, jo. Tak ten dnešní part zase tak špatný asi nebude, i když mě jednou zabili, ale bylo to jenom jednou, no. Což je škoda, protože fakt v tom minulém partu to bylo superový, ne v minulém, jako v minulém, ale v tomhle partu, který jsem natáčel a bohužel se poškodil, ale to je jedno. Tady, no to tady jde, no, nemůžu dost dát po jednom neúspěchu, prostě já vím, že těch neúspěchů mám teda poslední dobou hodně, mluvím o dislajcích a o tom, že vždycky, když se mi něco poštěstí, tak se to většinou nedokončí, třeba když jsem natáčel na tu Mafii jedničku, tenhle ten právě part byl to asi nejlepší, ale prostě se mi to nepovedlo, nebo spíš se poškodil soubor a jakože nezdal jsem to prostě, ten nebudu zdávat, to je super, když mě to baví, tak to budu dělat dál. I když se to trochu nepovede. No to je jedno. Takže. Jedeme k Lukasovi. To je jasný. Já jsem vám to slíbil. Vy jste si to rozhodli sami, že chcete, abych jezdil k Lukasovi a tak tam jedu. A já jsem se dal omezovat, protože tady jsou paní policajti. Dobrý den, paní policajti, už jste se neobjedovali? Ne, tak to musíte jít na stanici, protože za chvíli budu překračovat rychlost. Tak, jedeme. Překročíme trochu rychlost, což nevadí, to se stává, no čas od času, že jo. A teď bude asi nejtěžší mise pro Lukase, co jsem kdy dělal. Já jsem s ním měl vždycky problém. Oh shit, a mám blbý auto. Musíme, oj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 
třeba nějaký lepší autíčko, to je... Jo, má ženu a děti, dobrý. To já mám taky, že jo. No. Takže, to jsem si vzpomněl, minule jsem si ukradl přesně tohleto auto, protože k tímhle se pojede nejlíp. Ano, já to spoiluju už trochu, že budeme potřebovat rychlý auto, abychom ujeli. A proč tam není benzín? Ty chlape, máš jedno z nejlepších aut pro hollywoodský vjezdy a nemáš benzín. To bychom moc daleko nedojeli, takže musíme na benzínku. Nebo, počkejte pane, máte asi špatný doklady. Nebo špatný auto. Budeme si potřebovat vzít vaše auto. Chlape, nevytahuj jako na mě. Jako zbraň jako jo. Na nevinnýho občana, jako jsem já. Dobrý, baseballku mám? Super. No, sednu si dopředu. Super. Ano, to má nějaký ten benzín, takže to bude asi stačit. A mám takový pocit, že mi někdo volá. Volá mi někdo? Počkejte, asi. Kde mám mobil? Jo, dobrý, nevolá mi někdo. Dobrý, to mi jenom první židle. Žadek, jo. Žadek asi ne. Tak jo. Jedeme za Lukásem Bertonem. Doufám, že vás nenudím, já nevím, jak dlouho už natáčím, takže možná to rozdělím do dvou částí, že první část jo, do doby, když jsem zabil Morella a druhá část tady toho Lukase. Je to možný, protože fakt jo, je to fakt dlouhá mise, protože ten Sergio nechtěl chcípnout, takže jsme ho museli to, no prostě to dlouho trvalo, než jsme ho zabili. Takže, vystoupíme se hezky a dejme. Jdeme za Lukasem, nazdar, já taky, tak dělej, co říkáš? Co se stalo? Volá mi jeden známý, že našeho společního přítele postřelili v čínské čtvrti. Leží tam v uličce blízko náměstí a potřebuje pomoc. Musíš pro něj zajet a odjít do doktorovi v Oakwoodu. V Oakwoodu je nemocnice. Tohle je ten doktor, co si k němu jednou vez sama. Jo, jasně, pamatuju si. Tak co, uděláš to pro mě? Když mě pak vyčistíš kreslo tahu, tak určitě. Spolehni se, teď si ale pospíš. To mě tak napadlo, jak může vědět o tom, že jsme tam vezli sama? Když Lukas není z rodiny Salierových. Sice pro ně dělá, ale jak mohl čas od času, ale nemůže o tom vědět. Lukas, ty jsi nějaký špion nebo něco, ne? No, nevím, to je jedno, uvidíme. Teď je asi nejtěžší mise pro Lukase prostě to, jak musíme odvést tamto chlápka, protože je to na čas a já se bojím, že nebourám. A to se mi vždycky nedařilo, no, tahle mise. Jako to, když jsem byl menší, já jsem vždycky jel třeba nějakým starým křápem a prostě mi to nešlo, vůbec mi to nešlo a bylo to hrozný. No, hele, tady, jo, tam ještě krev, jo, už asi odvezla sanitka. Tak. Snad to zvládnem teda, já mám strach, že to nezvládnem, já jsem to minule dal jen tak, prostě v poslední minutě jsem to zvládl, ale horší je, když po nás jdou ještě policajti, to prostě to se nedá nikdy, to je hrozný, ale snad to zvládnem, jako, zase musím říct na druhou stranu to, že to natáčení těch let's playů má něco do sebe, že vlastně
že vždycky nejsem tolik ve stresu, jako jsem býval dřív, prostě tím, že kecám a mluvím u toho prostě, jo. Prostě to je jasný, kecám a mluvit je to samý, že jo, já se teď úplně, jsem úplně trochu, nevím, jak bych to řekl, no to je jedno, prostě. Vždycky, když natáčím, tak mi to jde líp, než kdybych to hrál sám. Prostě tím, jak to okecávám, tak vím, tak si řeknu, hele, no, tak mě zabijou, tak to zopakuju, no, tak to, stane se. Nepovede se to, zopakuju to, nevadí, sestřihám to v pohodě. Jinak, kdybych to hrál sám se sebou, tak jako sám prostě, tak bych byl asi trochu víc ve stresu nebo něco takového, nevím. Už jsem si zvykl na ty let's play prostě. Tak jo. Dobrý den, pane. Jedete v protisměru, to vám jako nevadí. Dobrý den, páni policajti, už jedete z oběda a zrovna z čínský čtvrti, tak chutnal pes nebo ne? No, to byla trapná hláška, nevadí. Já musíme pospíšit. Budu mluvit asi teď v posledních pár minut tohohle videa asi blbosti, takže se omlouvám. A pozor, dobrý špagin. Tak. Dobrý den, pane policajte. Pane policajte, já jsem měl úplně předpisově. To vy tady chodíte moc rychle. Takže už tam za chvíli budem. V pohodě. Posledně se mi povedlo to, že jsem měl strašně rychle, šli po mě policajti a já jsem jel proti ním, takže jsem to musel nějak vůbec. Oj, dobrý. Chinatown. Sorry, kámo, to jsem nechtěl udělat. Fakt jsem to nechtěl, jako to byl omyl. Pardon, pane. Ne, jsem to Klaus. No tak jedem. Mám tam někdo v tom videu kvůdu. Ahoj, jasně. Jasně, tak nastup, kámo. Tak pojď. Nastup. Dělej. No jasně, tak dělej, nastup si. To dělej, no na tebe hodinu. No jasně, myslíš, že jsi jiný, kdo to koupil? Já jsem to koupil dneska tak 10x. Dokonce jsem jednou chcípnul. Že to tam ležel, tyjo, to vypadá jako Paulí. Jinak... Jako to si myslíš, že jsi jediný, kdo to dneska koupil, ty buky rád, že jste jenom koupil, já jsem je jednou chcípnul, ale ještě pro tebe jedu, mrtvej. No, tak, znovu obživený. No, pozor, pane. Chinatown. Dobrý den, pane, počkejte, jedem pomaličku. No, jsem měl normálně. No, dobrý, to zvládnem, to bude v pohodě, úplně v pohodě. To zvládnem, to bude úplně na pohodu. Tak, jo, dobrý. Už nás nechce, tak dobrý. Hele, já si musím přenastavit klaxon, já jsem ještě dneska nebyl v nastavení, tak si to musím ovládání. A já jsem si všiml, že mi tam nefunguje klaxon, takže musím dát klaxon káčko. Tak, dobrý, v pohodě, dáme zpět. A jo. Dobrý den, páni policajti, chutnal vám oběd? Vy nebo jedete ještě na druhou várku? To já mluv blbosti, fakt, sorry. Já už fakt nevím, co vymýšlet, ale v tu chvíli prostě si řeknete, tyjo, teď po nás půjdou a zabijou nás a prostě to nedáme, to prostě je hrozný, tak nesmím tolik panikařit. Tak, super, za chvíli tam budem. Snad po nás nepůjdou policajti. No, dobrý. Už jenom tak málo času, cože? Hej, to ne, to nedám za 2 minuty. Minule jsem měl tolik let času, když jsem byl někde tamhle v Oakmoodu, tyjo. Zrychli. To nedáme, to nemáme šanci dát. Takže to budeme asi muset zopakovat, kámo, ty chcípneš, ty v tom autě chcípneš. To nemáme šanci. Nemáme šanci, je ti to jasný. To uvidíme, to fakt asi ne, to nedáme, to ne. Tramvaj, dobrý den, paní tramvaj. Dvě minuty, vy jste magoři, za 2 minuty to nedáme. Musíme zavotočit, sorry, že koukám pořád na tu mapu, ale já jsem trochu nervózní. Ale tak natáčíme, to je v pohodě, při natáčení to je častá věc. Už jsem se lekl, že jsou to policajti.
paní policajti se dali odraz, ale tak to bychom mohli dát, hele, to bychom mohli dát. No mě na to! Tome, jeď. Teď ti ještě, doufám, že nepotkáme policajty, ty jo. Dobrý, v pohodě, páni policajti, to bude úplně v pohodě. Hele, cože, tolik času, máme ještě docela dost času, ty jo. Jsem čekal, že to, no hele, tak to máme ještě lepší než minule, ty jo. Tak to je v pohodě, tak to mám lepší čas než minule, jo, tak je to super. Jsem říkal, že to nedáme, to jo. A je to v pohodě, minule to bylo horší. Minule jsem měl na to poslední minutu, pozor. Poslední minutu a to se nedalo. Tak jo, jsme tady, super. Tady to je, zastav. Díky moc. Tak pojď, kamaráde, už jsme v bezpečí, doktor se na tebe podívá. Na to, že to nakoupil, tyjo, z 45, tak chodí docela dobře. Tak nebude potřebovat kartičku Univalidy. Hele, trochu se tam zabugoval. No, dobrý, už je to v pohodě. Ježiš, to je bordel. Celý auto od krve. Jo. Doufám, tohle auto mám už celých 5 minut. A tyjo, je celý od krve. To je hrozný prostě, to je hrozná zpráva pro nás, protože to auto máme už 5 minut a řekli jsme si, že bychom se ho mohli nechat třeba. A je celý od krve. To je hrozná věc. Jo, no. To nevadí, to se stává. Čas od času se to stane, že jo? Tak. Pojedeme hezky předpisově. Jo, ale... co vám řeknu? No, cítím, že už ta hra se blíží ke konci. Já už jsem se koukal na to. A máme jenom pár misí do konce. Taková smůla. Ne, ještě tam určitě pár misí bude. A pár zábavných určitě. Ale prostě už vždycky, já nevím, já to říkám pokaždý, ale já od té mise všechno nejlepší, prostě už cítím takovej prostě konec, že ono hlavně mi v této hře vždycky potom chyběl ten, jak se jmenoval, Frank? Tak ten Frank, jak vždycky jsme ho museli zabít, tak to už jsem si říkal, tyjo, to už je takový jiný, jo, že už bez toho Franka, ten tam vždycky stál za tím Salierim a vždycky, jako Salieri, to je v pohodě, že jo, to je super. No tak to byl tak, to je taková smůla, no. Ale jako je to skvělá hra, no, já to říkám pořád, nevím, co bych mohl teď o tom říct, než dojedem k Lukasovi, já radši dupnu na pedály, abych měl co říkat za chvíli. Tak, super, nehýbejte se, proč bych se neměl hejbat, jako, já taky musím točit volantem, Co? Ten nás nedoběhne. Epoje. Zdrhnu, kámo. Nebudu to. Tak co, povídej rychle, řekni něco. S polnama na voca se to asi nepůjde. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Lukas, jak na to kouká. Hej, vidíte, Lukas, tyjo, se to tam opravuje a já jenom. No, tu, čekuju. Promiňte, pane, dobře, pane, tady jsou peníze. Tam ta baseballka pod tím autem, tyjo. Hned bych mu jednu natáhnul. Ale jo. Bude v pohodě, já jsem slušný občan a opakovat se to nebude, no, nashledanou, pane policajte, hned bych ti jednu napálil. Hej, co se tady procházíš, Lukase? Si myslíš, že seš doma? Ne, já to nebudu dělat, po mě by za chvíli šel, že jo, takže jdem si pokecat. Tak co, v pořádku? Jo, jsou doktora, bude ok. Ani nevíš, jak se mi ulevil. Je to můj dobrý přítel, jsem ti strašně zavázaný. No, jestli seš mi fakt zavázaný. Jsi mohl vyčistit sedadla od krve tvýho kámoše. A ty to vypadá jako já. Neboj, Tome, to dám do pořádku. No to doufám. Dneska pro tebe mám skvělou mašinku a nedá to ani moc práce si ji vyučit. Žádná krev? Ne, to rozhodně ne. Na nadzemním parkovišti na Central Islandu parku je parádní sporták. Stačí tam zajít a odjet. Co zámky? Nic neobvyklýho. S tvýma zkušenostma to bude hračka. Jenom dávej pozor na vrátný, ať na tebe nezavolá Poldy. Dobře, díky, Lukasi.
Tak dobrý, takže jdeme ukrást to sportovní auto a mě teď víc dostává tady ten policajt, který si tady jen tak prochází. Tak co, pane policajte, já vám musím jednou napálit, pardon. Aj. Tak počkej, tak ještě jednou. Tak pojď, pojď kámo. Oj! Ahoj, lalalalalala, šalalalalí, šalalalala. Dobrý, dobrý, v pohodě. Je to v pohodě. Teda, teď jenom se omlouvám, tak jsem... Ahoj, čau Lukasi. To, dobrý, v pohodě, všechno. Mě jenom dostalo v tom klipu, jak on tady mluvil o tom, jak ukrást to auto, že v pozadí si procházel ten pan policajt, tyjo. To mě fakt dostalo. Jinak, opět a zas. No tak to je úžasný. Máš tam mrtvýho poldu, hele. Mě fakt dostalo to, já se tady musím nastavit ten dubbing, jsem zjistil, že je trochu, jak bych to řekl, hudba tu smírníme, já to musím zmírnit asi všechno, protože strašně to řve. Dubbing necháme asi, nějak také to dáme. Takže, protože já jsem teď natáčím a najednou mi sem vlezl brácha a zase, tyjo, fakt mi to štve, protože něco natáčím a prostě nikdo nerespektuje to, že natáčím a prostě se musí líst. Fakt mě to už štve, tyjo. No to je jedno. Není to jedno, ale to je jedno. No to je jedno, to si protiřečí a... No to je, nebudu to řešit, fajn. Jedeme pro to auto. Je to u nadzemního parkoviště, ale to auto tady pořád stojí, tyjo, to se divím. Je to u nadzemního parkoviště, kde jsme dělali tu misi, kde jsme... přebírali tu zásilku toho, ty whisky, nebo co to bylo, toho chlastu prostě, takže tam už to známe. Tak, to bude super. A my se blíží ke konci, až auto ukradnem, dojedeme zpátky do Salieriho baru. Au, hej, jak to? Jo, ne, dobrý, pojď, nesmí mě potkat žádný policajti teď. Že jo? Tady projedem nějak. Ne, tam je zrovna policejní auto nějaký. A v pohodě, to zmizí za chvíli. Zmiz! Pouta, jděte pryč. Pouta, jděte pryč. Pouta, zmizte. Zmizte, pouta. Proč ty pouta nemizí? Pátrání. Proč pátrání? Počkej, to se musíme schovat. Ono pro nás jde policejní auto. Slyšíte ten zvuk? To je nějaký divný zvuk, tyjo. Co to je za policejní auto, tyjo? To má nějakou divnou sirénu, tyjo. Tyjo, snad se nám povede zdrhnout. A má to divnou sirénu, fakt to slyšíte taky. Slyšíte to, co já? Takovou debilní sirénu jsem fakt ještě nikdy neslyšel. A doufám, že nás nechytnou. No, to bude v pohodě, to bude v pohodě. Najdu víc takhle k tomu, aby nás nemohli zatknout. Tak, dobrý. Počkáme se tady chvíli, no. Já to asi střihnu. Jo, nevím, co budu dělat prostě. Budu to asi jedině muset střihnout. Protože fakt nevím, co to udělá. Tak, už to začne zdrhat, už to bude v pohodě. Nevím. To jo. Já to střihnu. Jo, vypadá to slibně, teď se mi to začalo ubejvat, tak je to v pohodě. A snad bude v pohodě. Tak, zdrhej rychle. Ať to rychle ubejvá, tam jelo policejní auto, doufám, že se nás nikdo nevšimne. Doufám, že tady žádný neprojede, to bude v pohodě. Zdrhej rychle. Dělej, už jenom kousíček, jo, dobrý, je to v pohodě. Nasedeme se hezky jako řidič. A můžeme jet dál. Tak. Uf, už jsem si říkal, tyjo. Dobrý, takže jedeme si pro to auto. Takže, oj, dobrý den. Já si tady jenom projedu. Tak, přejdeme toho hlídače. Tak, hezky zaparkujeme. Dobrý den, pane hlídač, číslo 5, jdu do hotelu, takže mě to zaparkujte na schle. Co, pane, jste živej? Nejste živej? Máte u sebe nějakou zbraň? Jo, Call Detective Special, jo. Jo, tak tady jsme dělali tu misi,
s tím nadzemním parkoviškem, to byla superová mise, to se mi líbila. A teď tady musíme jenom se podívat, žádný policajti na dozoru, na dohledu, jak se říká. Tak, v dohlednu teda. Dobrý den, pane, my to vůbec nekrademe, my jsme se jenom zapomněli klíčky uvnitř. Tak, dobrý, vrak se dostal Jerryho baru. Takže, tím končí mise. A já už to asi nebudu zdržovat, protože já bych vám asi neměl... Jo, teď jsem jel jsem na jedničku, jak... No, ale prosím, nás, jo, tebe, což by zase taková škoda nebyla. Tak, asi to budu muset ukončit, protože, no, já už si myslím, že tam nic zajímavého nebude v baru, ale ono to kousek, tak to já težké. Pojedu ten kousek, jedu dobře, nejedu dobře. A znaboural jsem to, jo. Já jsem dneska nějaký levej, a to je jedno. A, není to jedno, ale to je jedno. Tak, až to má jenom kousíček, takže telepart bych ohodnotil jako... Dobrý den, pane policajte, my jsme vůbec nepřekročili rychlost. Byl to dobrý part, mohl by být lepší, ale tak to asi vždycky, kromě minulé, to jsem fakt ten... Pouta, jste fakt normální policajti? A přitom je policajní auto, brzdí. A dobrý, zmizeli, tak je to dobrý, dáme si omezovače radši. A telepart byl skvělej, mě se líbil. Nebyl sice tak skvělej jako ta první verze, i když jako potom od té půlky jsem se fakt rozjel docela, to bylo skvělý, protože já jsem nečekal, že mě to tak chytne, jakože jsem se do toho už fakt hodně dostal. A teď by mě hodně naštalo, kdyby to spadlo, takže proto to asi budu muset ukončit ještě předtím, než vlezu do Salieriho baru, protože tam se by to přesně posledně zničilo. Jsem fakt dojel na parkoviště, šel jsem do Salieriho baru, a tam se mi to zničilo, takže já to ukončím fakt dřív, jako, doufám, že se mi dneska nahrává zvuk, jinak bych se fakt přerazil. Když už se s tím tak dlouho dělám, to natáčím strašně dlouho, že jo. Takže jsme zpátky. Nazdar, Ralf, tebe jsme dlouho neviděli. A celkově jsme Mafii dlouho nenatáčeli, takže, hezky to za prokem pod náš přístřešek. Ralfe, čau, jak se máš, kámo, pojď. Ale dej mi 10 gramů a bude to stačit. Ne, já nechci vyhodit auta, říkal jsem 10 gramů. No to je jedno. Hele, já to ukončím, mějte se hezky. Tenhle part se mi líbil. Chci natočit co nejdřív a zase nějaký další. Že mám už mám 52 odběratelů a jsem za to strašně moc šťastný, protože pro čím víc lidí budu dělat videa, tím víc budu šťastný. Takže jo, mějte se hezky. A u nějakého dalšího videa. Ahoj.